Víte, že epilepsie je nejčastější chronickou nemocí u dětí? Nevíte? No tak já to taky netušil. Ale tak jsme rodiče, tak bychom měli tyhle věci vědět. Proto je tady s námi pan profesor Milan Brázdil, který nás bude informovat, jak takovou epilepsii rozeznat a jak se jí třeba taky bránit. Dobrý den. Dobré ráno. První otázka je úplně jasná. Jak se taková epilepsie projevuje? Tak základním projevem jsou samozřejmě epileptické záchvaty. Opakované stavy, kdy po určitou poměrně krátkou dobu se něco změní. Těch možností, jak ten epileptický záchvat vlastně vypadá, je hodně. Neexistuje jenom jeden epileptický záchvat, existuje celá řada různých projevů. Samozřejmě většina diváků asi bude znát takový ten velký epileptický záchvat, kterému se říkalo dřív grandma, to znamená náhlá porucha vědomí s pádem, s křečemi celého těla, většinou s pokousáním jazyka, pomočením dost často. Ano. Nicméně epilepsie rozhodně může vypadat mnohem méně dramaticky. Můžou to být nejrůznější krátké výpadky vědomí, kdy ten jedinec na chvíličku se zakouká, zahledí, může se objevit zejména u dětí třeba pomrkávání, takový trošinku tah nazad. A může to trvat třeba jenom 2, 4, 5 sekund, tady tenhle ten stav. Jindy jsou to stavy, kdy se zahledí, může vykonávat určité, říkáme, pohybové automatizmy, může to vypadat jako, že je všechno v pořádku, ale je tam cosi zvláštního, když na toho pacienta v tom okamžiku promluvíme, tak nereaguje nebo nereaguje adekvátně. Jiný typ záchvatu jsou třeba krátké opakované záškuby jenom jedné části těla nebo obou horních končetin, někdy to může vést i k pádu. A tady, takhle bychom mohli pokračovat dlouho. Ale většinou poznáme, že je něco špatně. Určitě, většinou se to pozná. Je teda pravda, že právě u dětí tady ty kratinké zahledění, kterým se říká absence, mohou dost často unikat pozornosti. A kolikrát tak to zažíváme i my, že se zakoukáme a prostě jenom tak se díváme, jak se říká, do blba. Ano. Je pravda, že tady v případě těch absencí, když na dítě promluvíte, tak chvíličku nereaguje. To je ten rozdíl oproti těm našim zakoukáním. To může být ten varovný signál. Pak asi musí přijít nějaká diagnostika, kterou asi děláte vy jako odborníci. Určitě. Tak za kým vlastně jít? Za obvodním lékařem, za dětským pediatrem? Standardní postup je samozřejmě přes pediatra nebo praktického lékaře, ale rozhodně pacient by měl být vyšetřen neurologem, ať už dospělým nebo dětským neurologem, který je vlastně jediný, kdo může správně diagnostikovat to onemocnění. A je to velice důležité, ta diagnostika není obvykle vůbec jednoduchá, protože existuje celá řada nejrůznějších stavů, které mohou takzvaně imitovat epilepsii. U dospělých jedinců to můžou být třeba prosté mdloby, kdy i v případě mdloby se můžou objevit nejrůznější záškuby a potom. A to může být třeba způsobeno nízkým tlakem. Třeba nízkým tlakem. Postaví se, ten tlak se neudrží. Bude člověk otevře fakturu zase, že jo? Taky, nějakou, to taky obdíváme. Někteří citliví jedinci možná i takto. Ale každopádně, jak říkám, těch různých stavů, které mohou napodobovat epilepsie je opravdu hodně a je velice důležité, aby ta diagnostika proběhla správně, aby člověk, když začne být léčen, tak aby byl správně léčen. Kdy se toto onemocnění nejčastěji u těch dětí objevuje? Dá se to říct obecně v jakém věku? Obecně se dá říct, že to onemocnění se nejčastěji objevuje za prvé v časném období po porodu, v tom novorozeneckém věku. To ale těžko pozná. Tam se to poznává miminka jsou často poměrně těžko, ano. Ty projevy jsou takové apatické, běžně. Různé. Ano, a navíc existuje celá řada takových pohybů, ano, které nemusí ještě znamenat epilepsii. Druhým takovým obdobím, kdy se poměrně často objevují epileptické záchvaty, je raně školní nebo předškolní věk. To jsou právě ty absence, o kterých jsme se bavili před chvíličkou, ta zahledění. Pak další takový období je období dospívání, puberty. To je ten mozek takový hodně dráždivý a tam dost často vznikají epileptické záchvaty. No a tím poslední špičkou, to je období vyššího věku u seniorů. Tam je to způsobeno tím, že prakticky jakékoliv poškození mozku může se projevovat epileptickými záchvaty. O tom se tolik neví, že existuje takzvaná symptomatická epilepsie. Ale samozřejmě s čím vyšším věkem, tak se zvyšuje i množství nejrůznějších, třeba i drobných poškození toho mozku, ať už v důsledku, řekněme, nedokrvení, v důsledku nějakých proběhlých lehonkých zánětů nebo v důsledku třeba poranění mozku. Takže v tom seniorním věku se také velmi často objevuje epileptické záchvaty. Problém je, že tam se na to málo myslí. Když starší jedinec upadne, tak se to bere, no tak je starší. Ale přitom to může být projev epilepsie. Ještě zhruba půl minutky, pojďme ještě v té půl minutce říct, jestli ten život s tou epilepsií je běžný, dá se pomoct léky a jestli to jde. Jasně, tak to,
už se dostáváme k otázce léčby. Ta léčba je ve většině případů úspěšná při dodržování určitých režimových opatření a při užívání správných léků ve správných dávkách dosáhne ten pacient bez záchvatovosti. Záchvaty vymizí a ten život potom působí v podstatě velmi podobně jako u ostatních. Abyste se nebál, že to takhle ošidíme, my tu léčbu pokoukneme potom podrobně. Několik otázek, to se nebojte. No. Taky mobilní aplikace existuje speciální, na tu se vrhneme taky zhruba za hodinku, tak si rozhodně počkejte. My už si tady povídáme o epilepsii, o onemocnění. Dokonce je to nejčastější chronické onemocnění u dětí. A my si o tom, jak se projevuje, budeme povídat s panem profesorem Milanem Brázdilem, který je naším hostem. Dobré ráno. Dobré ráno. My už jsme si povídali jednou, ale my jsme říkali, že jsme nestihli hodně otázek. A zaujala nás mobilní aplikace. Mobilní aplikace a epilepsie. Nám to nějak nejde dohromady. Ty mobilní aplikace jsou dnes vlastně, nebo mohou být určitou pomůckou pro pacienty. Mezi dostupné mobilní aplikace pro různé systémy například patří takzvané záchvatové deníky, což je situace, která opravdu v rámci sledování třeba v počtu záchvatů, výskytu záchvatů a třeba vůbec efektu léčby je velmi důležitá, zejména u pacientů, kterých záchvaty přetrvávají, takže tam se doporučuje, aby pacient si vedl jakýsi deník záchvatu. Samozřejmě, pokud ten deník záchvatu je v papírové podobě, tak leží někde v šuplíku doma a pacient, který prodělá záchvat, tak než se k tomu šuplíku dostane, tak mnohdy zapomene a tudíž ty deníky jsou velmi nepřesné. Jedna z možností, jak zvýšit přesnost vedení počtu záchvatu, je právě určitá mobilní aplikace, která se dá většinou volně stáhnout a umožňuje pacientovi po záchvatu i hned vlastně zmáčknout tlačítko na mobilu, čím se archivuje jakoby ten záchvat. Dál to potom umožňuje třeba vytvořit určité grafy sledování, frekvence záchvatu, zvyšující se, snižující se. Dokonce je tam možnost, že ten deník je v určitých pravidelných intervalech potom přes síť poslán třeba ošetřujícímu lékaři. Současně tady ta mobilní aplikace může připomínat pacientovi, kdy má užít svoje léky, aby na to nezapomínal, eventuálně připomenout, že se musí dostavit na kontrolu. Těch aplikací je celá řada, včetně těch, které jsou schopné sledovat třes rukou, což může být právě jeden z nežádoucích účinků antiepileptik a tak dále. My z prvního rozhovoru víme, že ty projevy epilepsie nemusí být vždycky jenom ty silné záchvaty, že to můžou být i malinko neznatelnější věci. Každopádně to už víme. Víme také, že pomáhají léky, ale je velká skupina lidí, asi 30% jsem se dočetl, na kterou léky nezabírají. Tak jak to řešíte s nimi? Jak je léčíte? Bohužel to tak je. Skutečně, když jsou pacienti správně léčeni správnými léky, tak asi 60 až 70% z pacientů dosáhne takzvané plné remise, což znamená, že záchvaty se u něj neobjevují. U těch zbývajících 30 až 35% pacientů bohužel při sebelepší snaze, při sebelepším užívání sebelepších léků a sebelepších kombinací bohužel nedojde k vymizení záchvatu. To jsou pacienti s takzvanou farmakorezistentní epilepsií a tam potom se vždy zvažuje léčba operační. To připadá v úvahu tehdy, pokud víme například, kde přesně v mozku vznikají epileptické záchvaty a jestliže toto místo je operovatelné bez toho, aniž bychom pacienta poškodili, potom neurochirurg může provést operační zákrok a odstranit epileptické ložisko a tím pádem vyléčit pacienta kompletně. Samozřejmě zase toto se nepodaří u všech. U někoho to ložisko je třeba špatně lokalizovatelné a řekněme, operace by vedla k poruše paměti, poruše řeči. Tam to potom nejde. Eventuálně těch ložisek je více a podobně. Tam ještě padají poslední době do úvahy takzvané neurostimulační metody. To je poměrně nová záležitost a co je asi nejpodstatnější je, že díky tady těmto neurostimulačním metodám se vlastně výrazně rozšiřuje počet pacientů, kterým současná medicína může pomoci. Byť ve většině případů díky neurostimulacím nikoliv odstranit epilepsii, odstranit třeba všechny záchvaty, ale třeba odstranit jenom ty záchvaty veliké, ty nejvíc obtěžující a nejnebezpečnější. My jsme zmínili děti, jak je to velká skupina poměrů dospělých. Děti, dospělí muži, ženy, dá se to nějak rozdělit? Kdo tím víc trpí? Neexistuje příliš velký nebo rozhodně signifikantní rozdíl mezi muži a ženami. Tak to není. Pokud jde o tu četnost epileptických záchvatů u dětí a u dospělých, tak tam to určitě u dětí je častější. Mám pocit, že u dospělých se uvádí množství epilepsií zhruba necelé 1% populace, což znamená téměř 100 000 jedinců v České republice a u dětí to procento je výrazně vyšší ještě. A čím to je?
Je to právě dáno tou určitou vyšší dráždivostí toho dětského mozku, kde snadněji vznikají ty patologické epileptické elektrické výboje. Je to trošinku jako když máte mrak, ve kterém vzniká blesk, tak podobně tak z ničeho nic v tom mozku vznikne tady tento epileptický výboj, který se pak dál rozšíří a způsobuje všechny ty klinické projevy epileptického záchvatu. V Praze je teď 2000 odborníků na téma epilepsie, vy máte kongres. Tak co vlastně řešíte, co je jeho cílem? Od 11. do 15. probíhá Evropský epileptologický kongres, který se koná každé dva roky a v letošním roce byla poctěna Praha a poctěna vlastně česká epileptologie tím, že je zde organizovaný tento velice prestižní sjezd. Samozřejmě v rámci toho kongresu je více než 2100 účastníků, probíhá tam paralelně vždy 5 sekcí po dobu těch 5 dnů, to znamená těch jednotlivých přednášek, příspěvků, poustrů, je tam obrovské množství a samozřejmě zazní tam i řada nejrůznějších novinek, přičemž ty novinky téměř vždy nejvíce jich je z oblasti takzvaného základního výzkumu. To znamená, to jsou takové ty drobné krůčky, které se nelze přeložit okamžitě do běžné klinické praxe. To znamená, ale jednou pomůžou. Ale jednou mohou velmi výrazně pomoci. Budou zde zmiňovány například nové léky. Měl by přijít na trh i v příštím roce nový lék, nové antiepileptikum Brivaracetam, který už byl nedávno schválen k používání k léčbě epilepsie v zemích Evropské unie a potom si vás zase můžeme, děkuji, rád přijdu. Pane profesore, děkujeme za návštěvu. Také děkuji.